Zdravíme z Bad Leonfeldenu, vítejte u pátečního denního souhrnu z našeho herního soustředění v Rakousku. Na konci každého tréninku je čas na soutěž, v níž vzájemně změří síly hráči a golmani, a která kombinuje nejen fotbalové cvičení, ale také zábavu. Pravidla jsou vcelku jednoduchá. Jeden z dvojice hráčů před vápnem přihrává do strany, odkud křídlo vrací centr před branku. Tam útočící dvojice z první zakončuje a pokud vstřelí gól, připíše si bod. Pokud branku úplně mine, bod si připisují brankáři. Já už ani nevím, kdo to vymyslel. Nevím, jestli Dočky byl u toho zrodu, nebo myslím si, že hlavně vlastně Lafy asi to chtěl, aby tam dostával co nejvíc balonů a dá se říct, že to je taková jeho soutěž, kdy nejvíc většinou zakončuje on a teď, když tady není, no, tak už je to takový zvyk, tak v tom pokračujeme. Není divu, že je soutěž vynikajícím prostředkem k nikdy nekončícímu hecování mezi hráči a brankáři. Právě proto to hrajeme, protože je to hodně vyhecovaný, kluci vymýšlejí samozřejmě způsoby, jak nás překonat a někdy nás trošku vojebávají a dávají si to po zemi na malý vápno, ale my se s tím musíme naučit žít a chytat to, protože samozřejmě je to o tom, kdo vyhraje, kdo prohraje, když prohraje, tak musí klikovat, takže my si to pak samozřejmě užíváme. No. Zároveň oni, když vyhrajou, tak se nám trošku vysmívají, takže hrajeme to, protože nás to baví, protože je to fakt jako velmi vtipná hra. Jednoznačně je to tak, je to taková mini soutěž, ale myslím si, že i mezi náma hráčima většinou se hecujeme a trošku popichujeme, ale samozřejmě chceme vždycky zvítězit. Samozřejmě, na závěr tréninku jde hlavně o zábavu, jenže fotbalisti jsou od přírody soutěživí a tak emoce občas splanou naplno. Hele, tam jich asi víc, no, tak Bořek umí hodně rejpnout, Mára Matějovský už by vašou, my si taky nenecháme nic líbit, takže je to takový velmi dobře vzájemně vyhecovaný. Po dnešku asi i těžko vybírat, kdo kazil nejvíc, ale myslím si, že Pepa měl dneska takovou slabší formu. Na soustředění s týmem do Rakouska odjel i Ondřej Mazuch, který není hráčem Sparty. A tak jsme se zeptali, jak to s jeho budoucím angažmá, ale i poraněným kolenem vypadá. Tak pro mě určitě je to krásná změna po těch 8 letech zahraničí, kdy opět jsem jakoby v české kabině, kdy ta česká kabina je taková specifická, je hodně srandy. Kluci mě přivedali dobře, já jsem tady většinu kluků znal už, takže z reprezentaci, takže v nějaké adaptaci nebyl vůbec problém. A jsem rád, že mi tady Spartou může na tady trénovat, i když vlastně nemám smlouvu zatím podepsanou ze Spartou i s nikým, takže určitě jsem na to rád tady. Ondra je momentálně volným hráčem a tak samozřejmě nabídku připravovat se Spartou uvítal. Čas na návrat totiž ještě stále má. Tak dneska to je přesně 4 měsíce po operaci, já myslím, že všechno jde podle plánu. Začínám už trénovat jakoby na hřišti s míčem, postupně to zatěžuju víc a víc to koleno. Žádná reakce není, že by to natékalo nebo něco, takže doufám, že třeba do dvou a půl měsíce už bych mohl trénovat jakoby normálně s mužstvem. Přestože je Mazuchovi pouze 26 let, v kádru, který se na soustředění připravuje, patří mezi zkušenější hráče. Už protože stihl vystřídat několik atraktivních zahraničních týmů. Tak je pravda, že jsem poznal už jakoby hodně v zahraničí, vlastně byl jsem ve třech velkých klubech, takže určitě naučil jsem se tam řeči, takže dokážu komunikovat ve třech jazycích. Samozřejmě i fotbalově jsem se něco naučil, takže určitě to hodnotím dobře a samozřejmě teď se uvidím, jaká bude moje další budoucnost. Poslední Mazuchova štace v ukrajinském Dněpru byla fotbalově povedená, jenže vzhledem k politické situaci nekončila úplně šťastně. Tak já musím naštěstí říct, že v tom Dněpru tam byl klid, že vlastně největší ty boje a všechno se odehrávaly v Doněcku, což je nějakých 300 km od Dněpropetrovsku, takže v tom Dněpru jakoby nebylo poznat, že nějaká válka nebo něco tam, ten život nemá plynu. Nálada tam jakoby byla jako taková horší, že šlo vidět, že lidi to jako hodně prožívají, že měli samozřejmě známí v Doněcku a tam v té oblasti Luhanské, kde byly největší boje, takže určitě to šlo poznat, ale konkrétně nějak jakoby se nás to nedotýkalo vůbec. Chápeme, že vás předně zajímá hlavně to, zda budeme moci Ondru vídat v rudém dresu. Na odpověď je ale zatím brzy.
Tak já původně domluva je taková, že teď tady budu trénovat a uvidíme, co to koleno, že teď všechno jde dobře, ale nikdo neví, jak to koleno zareaguje, když bych začal normálně trénovat už naplno. Samozřejmě je to taky jedna z variant, které bych se třeba nebránil, ale jak říkám, no, uvidíme. Až to koleno bude 100%, tak potom můžu nějak přemýšlet, kde budu dál působit.